Každý rok nám tábor začíná vyvěšováním vlajky. Je to taková tradice. Všichni ostatní, pojď se hleď. A vlajka už míří k nebesům. Začal nám tábor a každé dítě mělo za úkol přivíst bábovku. Ty jsi to poplet, měli přivíst piškot, ale tohle je bábovka. Měli přivíst piškot a tohle je pořádná bábovka od Koudyho mamky. Takže nám začal ten tábor. Máme letos tábořiště sice malé, ale aspoň to nebudeme mít nikam moc daleko. Takže tady je jídelna. Přesně za mnou je brána, která ještě nestojí. A už tamhle je nejvzdálenější stan. Takže tábořiště má třeba 50 metrů. Báli jsme se, jestli se sem vejdem, ale vešli jsme se. Děti už jsou ubytovaný a probíhá první nástup. Hned první den tábora. Šošon nám chce říct něco asi. Máme piškotovou slavnost. Takže tady máme velkou piškotu, tady máme druhou velkou piškotu, tady máme třetí a čtvrtou velkou piškotu a pátou velkou piškotu. Už můžu ochutnat a jaksi? No, děkuji. A ještě tady máme jednu velkou piškotu i s oddílovým znakem a majitelem. Hrajeme hru přenášení vody do kotlíku. A už běží. Jaké tohle? Takhle. Ale takhle, to je nejlepší věc. Já jsem přines 40 krát. Dej mi pojď zpátky. Nejlepší pomalu, ale když vydáte se. Tak to vem do ruky a no moc vody tam nemají. Úkolem naší skupiny pišišvorů bude dostat se po provazovém žebříku pavučině do Temnohradu. A potom budou prostupovat Temnohradem až do úplného nejvyššího místa hradu, což je tahle věžička. Aspoň si to myslím. Uvidíme, co nás bude čekat. Děti jsou už pod skutečným Temnohradem a jejich úkol bude vylézt tady po pavoučí síti až nahoru do vrátek. Start! Konečně někdo do toho bere trochu komorně. Stop! Teď! Skoč! Alexej! Stop! Aby se naši pišišvoři dostali z ochozu hradu přímo dovnitř, musí trefit vlastnoručně vyrobeným lukem a šípem terč a tím si otevřou dveře do hradu. Trefit tady ten terč. Už míří. A je to zásah. Houba byla i v minulém kole úspěšná. Vybroušená technika a zásah nenastal. Tam má z dnešní prohlídce, teda na dnešní prohlídce, tady máme sovu hned ze začátku. Sova je takové krásné zvíře, které lítá večer. A jeho schopnost, jak se říká, je otočit hlavu až dozadu. Jo. Koza. Koukneme se na kozu a hned vidíme, že má
takové roh, že je jako mazlivá. A vidíme, že má dva rohy. Dva rohy. A kopyta, takže mi připomíná velice čerta a koukejte, má velký jazyk. Radí, že robustý. A zuby mají jenom na spodním patře. Právě nám tu probíhá turnaj v Mijolkách. Účelem hráčů je sestřelit správnou tyčku se s nejlepším číslem, které je pro ně zrovna výhodné, protože musí sestřelit tyčky za 20 bodů. Teď zrovna sestřelili za 4. Vzdálenost není nikterak dramatická, ale ani nikterak jednoduchá. Máme schromážděníčko v pišišvorských oblecích. Tady to byl samej černej. Tady je to přehlídka různobarevných čepiček. Tady je to přehlídka šiltovek a klobouků. Je to výborné. Tady nějaká malá čarodějnice. Tady beruška. Nosiči truhly už přinesli truhlu a já vůbec nemám tušení, co se bude dít. Jo, to není pošta, to je hymnus. Zemědělská, znalý pišišvor vyvěsí prapor na traktor, opraví karburátor, pak orá brambor, jak magor, všude úhor. V hospodě u závor, dá si zázvor, a traktor veze hrachor. Co dal mu Libor? Děkujeme. Pokud to počkej, ještě vydržte. Skoro celý oddíl hraje a zpívá. Kousíček od tábořiště, skutečně jenom přes silnici, máme krásný borový les. V tom borovém lese děti stavějí domečky. Tady je první zemňanka, neboli slovanský dům, přičemž Slované to okopírovali od pišišvorů samozřejmě. Tady u posledního domečku, teda vlastně předposledního, ale k poslednímu se nejspíš ani nedostaneme, taky roste houba, to je asi spíš jirná, a mají už vydlážděnou cestičku. Borovým lesem stoupáme na procházce odpolední na Hradčanskou vyhlídku. Začalo nám trošku pršet, ale je to furt dobrý, protože tamhle za letištěm je mnohem větší slejvák. Tam to pěkně leje. Tamhle je Mimoň, Ralsko, Tlustec a zase mraky. A dešť. A cestou z vyhlídky jsme našli občerstvení. Co to je, Tomio? Hrůvky. Takže ti statečnější se běhli až pod kopec, kde jsou větší. Ti méně mlsní zůstali tamhle nahoře u jeskyně a pasou se tam. Show Šimona. Máme tady novou televizní show Šimona. Kuchařskou. Ještě voloupem tady tu cibuli takhle. Tady voloupem cibuli, říkal Šišon. Já mám k cibuli takovou povídku. Prostě je lepší voloupaná. Je lepší voloupaná, přesně. A hlavně zlobři mají vrstvy a cibule mají vrstvy, takže oba mají vrstvy, koukej. Jemu na půl, skoro půl. Špatně. Jo, špatně. Jo, tak to taky... Ne, ne, no nevadí, šoče. Já to krájím takhle. Jasně. Hele. Každý kuchař má svůj osobitý způsob přípravy cibule, že? Prostě.
Musíš vzít všechno, co je kolem. Šošku. Až pak tu cibuli tady. Hele. Chutná ti to bude stejně. Šošené, můžu ti pak ukázat, jak se krájí cibule. No, ale natočím ti to. Abys nemohl říct, že a výsledkem 5minutové snahy je krásně najemno nakrájená cibule. Vykvíčku, vykvíčku, co jste sbírali? Tady v tomhle jsme měli ostružinový listy, v tomhle jsme měli borůvkový listy a tady... Tady brusinky, jak je ještě vidět. Tady už máme uvařený... Borůvkovej. Ne, já se počím tento. Je to borůvkáč? No, je to smíchaně na různý. Voní báječně. Tady máme tmu docela. To byl mix, čo? Tam je nějaký listí, brokolicí zastřený. A tamhle vůbec nic nevidím. Anonymizované vzorky čajů. Některé jsou čiré, některé jsou velmi zakalené. A ještě se podíváme, jak chutnají, to by se mohli odečíst tvojí to vizertu. Star Wars. Myslím, že ten, který byl chuťově, abych to tak řekl, nejšklebivější, už je za námi. Dobrý. Jde o to, že tamhle má každá skupina připravené vodní pytliky. A tamhle je oblečený gaum do košile. Účelem jeho družiny je, aby gaum zůstal co nejsuší. Což uvidíme, jak se jim povede. Mají k tomu meč a dva štíty. Pozor! Teď! Ty pakáš ten bále! A on se rozpad, to je špatný. Tamhle se nerozpad. A je tady druhé kolo. Jino, házej. Zkus to hodit na dně, do té borovice. Dobrý, dobrý. Mě to nahodilo. Konečně první zásah. Kobote, jdeš házet? Tak já si kobote házej. Nebo nechce. Běž trošku dál. Kobote, házej. Takže nahodu to všechno více. Abych mohl hodit teď, jo. To je pro Hrtena já. A tady už je další tričko. Připravené na batikování. Ale tady už se asi batikuje. Ne, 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 to je červená řepa. To je z té špiny, jak jsme hráli. Další činnost. Vaření borůvek. A barvení batikování cibulovou natí. Máme jako jediný cibule. Nutno podotknout, Praš. Nutno podotknout jediná cibule. Měli jste na tom uzle, aby to bylo hezky barevný. Kulatý flekance, jdem se skrz kuchyň, tady tajně projdeme, podívat na další barviče. Tady je Honza barvič. Tady je salát. Dobře, reklama na jídlo ještě nebyla. Tak tady to, prý bude salát. Bylo jasné, že dříve či později přijde nějaký šplouchanec pořádně. A taky přišel. Dneska ráno, pořádnej slejvák. A tak jsme se rozhodli, že odvodníme náměstíčko. Největší koryto jsme zbudovali zde. Tak, tato hra se jmenuje Dlouhá lávka. Děti musí nad propastí bez jediného... Tady dotek, stojí na zemi. Bez jediného doteku musí obejít tady celou naší točku. Zatímco první část šedivých právě doráží do cíle, tak druhá část šedivých a třetí část šedivých je ještě v zatáčce. Tým zelenáčů už je v akci. Natočit, jak Matěj natočit. Já myslím novou strategii, jak to posunout. A zatímco tím zelenáčů nám jde ve směru hodinových ručiček, tak tady červenáček s červenačkou jedou proti směru hodinových ručiček. Doleva. Jestli
tady se snaží zachránit Gerada ze smyčky a teď se jim to zrovna povedlo. Házejí balóny na druhou stranu. Štěpo, Štěpo! Jasně. Další hra se jmenuje Onoce. Na tento vynález předchůdce ponožek, co používali lidé, nedali pišišvoři dopustit. A v této místnosti ležely čisté, jen tak na zemi. Proto jsme si je vyměnili za naše smradlavé. To bude i váš úkol. Přeložíte dopředu, uděláte nožičku, palcičku, zadek tam vohnete a... Vohnete zadek a takhle přesunete a smásknete. Tak. Zadek toho novinového papíru, zadní část. Musíme na padnout. A jsme na to. Dáš! Už to vidím o tom rigol. Běžíme! Třeba někdo jiný jaký spadne. Třeba. A nebo tak jinak. Běž, Holem! Podradila matu. Terka Mimoň má dneska narozeniny a nám chcípli dvě svíčky. Ale to vyřešíme velmi rychle. A tady bude schovaný i oslavenec. Máš hada. Dofotíš nebo točíš? Koukej, koukej. Dáně! Hurá, povedlo se! Chodící stromy. Z poslední místnosti věže míříme na malé nádvoří. Konečně na vzduchu. Jsme opatrní. Nevíme, co na nás tady čeká. Genta vykřikne. Díky tomu nedokončím krok. Naštěstí. Před námi je temné smrtící bahno, nepřirozený prales s podivnými zvuky v korunách stromů. Genta říká. O tomhle jsem už slyšela. Paráda. Já taky nechádu. Tak máme tady fůru stromů. Bojím. A už jsou tady lapený stromy. Tam ho nedávej, tam mám... Oj, to je jaký poměrně zájem. Vašek si jde pro lísteček, pro odměnu. Už ho získal. Tato krásná malebná kaple Božího hrobu se rozkládá na malém návrší hned vedle městského muzea v Mimoni. A tady je ta Mimoň. No není to krása, holky? Ale jo, co se dá dělat? Nakoupili jsme. Tak jo, můžete párky si chodit pro rohlíky. A rohlíčky. A už tady hodujeme vedle městského muzea. Mňam, já už mám hlad. Jsme na kozí farmě. A jsou tady i prasátka. Lukáš. Fuj. Nazdar prase, máš rypák. Já tam šát nebudu rypáku. A tady je největší kozel. Má pořádnej fous. No, ne, to je kontrast určitý. Že Rolf fous nemá. Štěpánka na odpolední směnu.
No určitě, zkus to. A nahoře zaškrtit, postupně zmáčknout. Nebo nebát se síly, jakoby. Tak, ano. Hezky, hezky, hezky stereo, dobře, Maru. Družiny mají úkoly. Teď zrovna přemýšlej o tom, kolik sirek se vešlo do krabičky, kterou klepají. A za chvíli budou mít další úkol. A to je třeba tenhle. No a tady je centrum mytí. Kdo je ve sprše? Holky, já si to natočím, ať mi rodiče věří, že tam někdo je, jo? No. Super. Normálně jsme se stěžovali. No a tady Mína políruje ponožky. Kamerou někam. Ne, když to tak je prostě. A já jsem mi to vysypal. Ježiš, to děláš, já bych si to dělala na ponožky. Ty ponožky nejdou vypnout. A tamhle máme. Kamerou někam. Tamhle máme další dvě děvčata míjící nádobí. To je nádobí, holky, to není oblečení. Prostě takové normální pozdní odpoledne. A kromě mytí dětí a oblečení nám zde taky probíhá výstava spacáků. A taky nám dnes děti dovolili trochu víc nahlédnout do svých uklizených nebo možná taky neuklizených sahar. To, jestli jsou uklizený nebo ne, to už je horší, bych řekl. Okej, na toho trpaslíka. To je dobrý. A pevný graf. Na koho? Na hrob. Pravda, no. Okej. Takže jsou panáčci. Já boju o gentu. Bojujte o gentu. Ne. Bojujeme o ten hrob. A o gentu. Ne, v této místnosti, na kterou se teď podíváme, kterou jsme před chvílí otevřeli, jmenuje se hudební, je divný jídlo a aby děti získali a mohli pečlivě prozkoumat, tak musí nalovit co nejvíc hrášků, tedy potravy, která jim vyskakuje z pusy pryč. A to samozřejmě obnáší to, že budou lovit hrášky. A rej zvědavců. Pyši švoři jsou veskrze malí lidé a proto tady máme pro ně připravený táborák, lavičky, ohňovej kruh, hromadu dřeva. A protože toho bychom si asi busta neupekli, tak pro nás je připravený trochu větší táborák. A taky při té příležitosti bude zahájení pyšilympijských her. Tamhle je pochodeň. Tým zelených už přichází. Tá.
nyní prosíme čtyři pochodníky, aby se ujali svých pochodní. Když si to šikmo, ať se to nespálí. Tak a prochází ze spoda, může to zapálit slavnostní tamborák. Jirko, dolů. Propitni to sekra. Placha na ruce. Je to sekra to dělá. Nebo Ajax. Jo, to je sekra. Tady. Vítězové celoroční hry si přišli pro odměny. Tohle jsou pláštěnci. Jsou tady pláštěnky. Tady to je taková lahev. Tady máte pastelky a zápisníček. Tady to je takový mravenec. Tady to jsou a spoustu dalších předmětů. A po krátké kulturní vložce v podobě několika písní od virtuózky pozvané na otevírací slavnost už přišla hostina. Pečeme buřtíky. Máme další krásný, teplý, horký letní den. Obsadili jsme Hradčanskou pláž, čehož důkazem je tamhle ten rybník. A bude tady probíhat pišelympiáda. Máme tady zatím čtyři disciplíny pišelympiády. A tady už máme borce Tomiu, která má za úkol trefit se míčkem do koše. Takzvaná domácí košíková. Tak, pojď Tomičko. Jo, je mi jdem. Hodně ty to podávejte. Jedna. Hezky, počkej. Tomano. Hezky. Chobot má druhý pokus. Tady na to pásmo házej. Jsem zapomněl sledovat, ale je to tady. Valení klády na rychlost. Sice tu není tolik fanoušků, ale to neznamená, že tady neprobíhá horší zápolení. Další účastník Míša a hop, a to nebyl vůbec špatný výkon, přátelé. 95. No jistě, je to tam. 1,2 m. Olympiáda nám pokračuje a tentokrát jsme přešli na vodní sporty, protože čas pokročil. Vašek se připravuje ke startu a už vyrazil. Vodní běh, myslím, že bude velice rychlej. V další disciplíně Ksája schovává granáty. Hledá nohama. Viditelnost je zde velmi špatná. Mezitím nám tady doběhla další závodnice do cíle. A Sapča už nedejchá. Zápolení v napouštění vody do lahvičky. Bohužel ani není moc vidět, kolik tam toho už mají. Jo, tam už to vidět je. Stop. Vyhlašování výsledků je v plném proudu z olympiády a už docházíme k vyhlášení hlavní soutěže. Kategorii malý. Celkových výsledků se na třetím místě umístil Štěpán. Yeah!
Tak když tam jsme dejvali, když tam jsme dejvali. Ty si dávají až nakonec, ne? Na druhém místě se umístila Lenka. A na prvním místě se umístila Štěpánka Berberová. Barborka, hezky! A podobné to bude i u velkých. Závěrečné defilé našich sportovců, kteří za chviličku obdrží nebramborovou medaili. A už to chází i na ty medaile. A proč je to je bramborová medaile? Hele, Rolf nevěřil mým předpovědním počasí, ale nakonec se ukázalo, že skutečně prší. A není to žádný ořezávátko. Zatím to ještě jakž tak jde, ale možná bude ještě hůř. A tak jsme se vydali ze Zákup zpátky směr tábor. Děti odpočívají po výletě, takže jsme v kuchyni museli zaměstnat nejmenší pracovníky. A fakt to nakrájeli tyhle ty dva. A otevírá se další místnost. Jindy k tomu Rolf vypráví i pohádku nějakou. Ale dnes mám smůlu. Ale aspoň to konečně jednou vidím. Ještě okýnko, ještě okýnko, ještě okýnko. A je tam díra, akorát to není vidět. Ségrovi děvčata, už se vracej. Ne, počkej, já si to jdu ještě. Pro uhem oranžovej a chvíli. No, takže pojď to nezapomeň. Takže. Počkej, a koliká ty jo? Rozhodu. To je vůbec. Čtvrtý, takže to je. Chob, počkej, chobot, rychle. Trojúhelník se špičkou nahoru. A barva? Oranžovej. Za sebou. Je počkej, takže tady to není čtvrt. Ne. Je. Sorry. A to třetí? To třetí je obdélník. Jaký? Modrej. No a takhle. Jo, díky. Modrý. No vidíš, že jsi to nakonec zapamatovala. Takže. Vůčky je troj oranžovej špičkou. První obrazec, tak se jdeme podívat, jak to vlastně vypadá. Zelený kruh, trojúhelník, obdélník. Kosoštverec, štverec, trojúhelník, štverec, obdélník, teda. Kubík je Urbín. Urbín et Urbín. Ty seš třináctka. Co jsem, prosím tě, ale oni mi to řeknou, děti. Ty seš Kristus. Takže já jsem 33. pádem. Pak jsou tady děti, které nás budou chytat. A pak jsou tady ještě čísla, které neutíkají. Třeba tady Baum. A tady Gaum, sakra práce. A tady 24. Uvidíme, co se z toho vyklube, já sám to ještě moc nevím. A děti už hledají hůlku číslo 22. Kavají, kavají. No, kdo jí má, tak zařve mám, jo, aby ty ostatní neběhali. Jsem zvědav, co to bude za číslo. Hůlka číslo 14. Mimoň, výborně. Štěpánka. Poslední místnost v hlavním hradu. Poslední místnost v hradu. Běžičku. I okno.
A bude se hrát s těmito meči. A tamhle kobík dělá takovýhle krásný bubliny. To nebude jen tak samo sebou. Hra spočívá v tom, že kobík dělá bubliny, které ku podivu nelítají k týpí, teda k sahaře a nýbrž k týpí. A děti mají mečem rozbíjet bubliny. Ne, vždy se to ovšem povede. 2, 1, start. Skákej! A jsme v dalším kole. Jedna. To se nepočítá, to nehraj s tím. Dělej, Vašku. Víťo, dělej! Víťo! Padá ti na hrůj. Víťo! Víťo, tady! 4, 5, 6, 7, na tebou, 8, na tebou, Víťo. Je ráno, měli jsme 5 stupňů, tak jsme nahnali děti do domečku. A mámo. Tak dneska snídáme v domečku, protože venku je příjemných 5,5 stupně. Svěžích. A nebo jak říká Karbou, svěžích. Tady bráška. Cyklisté nám zanechali trochu nepatrnou značku na silnici. A my tak odbočujeme a touto zkratkou míříme na nevysoký vrchol Tvarožník. Zhruba takovýhle výhled do krajiny si užívají děti po dosažení vyhlídkového vrcholu Tvarožník ve výšce 321 metrů nad mořem. Mraky už se nám oproti ránu zatáhly, ale to nic nemění na tom, že děti jsou šťastné, spokojené a po dvou dnech je docela v suchu. Tento večerní rej v tábořišti znamená, že se právě vyráží na pokladový večerní výlet. A žlutí už jsou na cestě. K první kontrole je vede Rolf. A vlastně ani nevím, kam jdeme. Doufám, že se nestratěj, protože bych se ztratil nejspíš taky. Tamhle stojíš přímo v něm, to není úplně dobrý, jo? Ať vám nesvítěj do očí. Tak říkám to první. To je druhý je svítíčko různý. To jsou různý svítíčka. Tak ten před ním. Tak a tamhle dejte zprávu. Je to bílý. Víš jo. Laserův paprsek ukázal zprávu. Tak jednu sejmte. Tudle. Otrhněte. Temné postavy před námi jdou lesem a lávkou a za chvíli bychom měli být na rozcestí pod Hradčanskou vyhlídkou. Jsme na rozcestí pod Hradčanskou vyhlídkou a za našimi zády se ozvalo, že v batohu to nebude. To bude asi Mívalův batoh, který si tady zapomněl odložený a vůbec ho tady nechtěl mít. Určitě. Práško. Práška ti svítí. Vaše cesta bude pokračovat tudy rovně, nikam nebudete odbočovat, dokud nenarazíte na znamení. Znamení bezpečně poznáte, to vám garantuju. Na cestě před námi byla světelná šipka a možná při troše štěstí uvidíme i tady další světelný obrazce v lese. Můžeme jít? Určitě. A podle nich teď půjdeme. Cesta tady nabrala úplně jiný rozměr. Tady vedle nás je skála a my jdeme stále do prudkého kopce. Super. Musím našlapovat velice opatrně. Štěpánka pod tebou.
protože zatím jsme došli na vrchol vyhlídky, tak teď se naše cesta bude odebírat dolů do Rokle. To je ta průrva, o které jsem mluvil, a tamhle nám právě sestupuje, jestli dobře vidím, Věrka. Musí se tady právě protáhnout touhle škvírou, ale Věrka je zkušená leskyně, takže kromě toho, že nic nevidí, protože jí svítím do očí, tak už je tady skoro u mě dole. A tamhle dole plápolá kobíkův oheň. A tamhle už opět někdo přichází dolů k ohni. Asi to bude první člen žluté skupiny. Napněte oba provazy připevněné na kolících či na stromech nebo větvích směrem k sobě. Vytvoří... Průnik. Aha. Průnik v těch místech. Hledejte poklad. Tak co s nima budete dělat? Nějak to tam bylo napsané. Chodíte oba provázy na kolících či stromech nebo větvích směrem k sobě. Vytvoří tunel. Slyšel jste kobíka vůbec? Co? Jestli jste slyšel kobíka? Ne. Ježíši Maria. Že to máte odhrabat celý, aby to šlo vyndat. Cože? A tak jde se hrabat a musí to jít vyndat. Ono to asi ve finále nebude zase až tak složitý. No. To není tak... Ježíši Maria. Ještě ne, tak to konečně dáme. Máme v jednu věku v tom nikdy. V chladném věku, v temných dobách se zrodilo světelko přátelství a zažehlo plamen naděje. Máš právo to otevřít. Určitě. Ještě neprete. Jako já. Hledej. Někde to pojde otevřít, nemusíš to někde pátit. Zelení. Kruci prkala. To má každá. Každý bratrstvo svojí. Nechceme žlutý. To si necháte. To dál samotný. Jaká divná tahle věc? To má každý. To má nějaká tahle věc? To si každý. A už nám s plamínkem naděje v srdci stoupají děti zpátky rozsedlinou. A vracíme se do tábora. To je konec, přátelé.